Díky vám jsme součástí vašich příběhů. Pojďte se podívat do zákulisí jednoho z nich. A co o něm řeknou tvůrci? Poslední kampaň pro Albixon, která se vytváří tady za mnou, je ojedinělá tím, že ukazujeme životní příběh holčičky od batolete až do 21 let. Je to náročný jak scénograficky, tak i herecky, aby jsme stvárnili a oddělili ty doby, v kterých se pohybujeme. Společně s celým tvůrčím týmem jsme se snažili do spotu dostat autenticitu a radost z okamžiků, které rodina společně prožívá. Od toho se odvíjel i způsob natáčení. Pro podpoření přirozenosti příběhu jsme volili ruční kameru. Co se týče barevné koncepce spotu, vycházeli jsme z oficiálních barev značky Albixon, to znamená k modrému bazénu, žluté plavky v doplňkové barvě pro naši protagonistku. A teď má slovo klient. Práce v Albixonu mě baví a naplňuje a hlavně, co mě baví, jsou ty lidi. Jsou tam výborné vztahy a hlavně nejsme korporát, jsme jako ryze česká rodinná firma a ta firemní tradice je opravdu výjimečná. Plavání je můj koníček a je skvělý, že vlastně můžu skloubit práci i s takhle nádherným sportem, jaké je plavání. A co si o plavání myslí naši herci? My jsme se rozhodli pro plavání v podstatě, jakmile to šlo. A výhody v tom vidíme především, že to dítě vlastně na vodu vůbec neodvykne. Je tam ta přirozenost toho pohybu a splynutí s vodou úplně od malička. Plavání mě baví, mám to jako doplněk k ostatním sportům. Pro mě je to nejzábavnější cvičení na kondičku a na fyzičku. Největší pohoda je pro mě, když můžu trávit čas v létě na zahradě v bazénu a užívat si hezké počasí. Ale někdo je spíš na plavání, než na rozhovory. Ale já fakt nevím. Zvládneš to? Dneska při natáčení mě strašně bavilo všechno. Plavala jsem ve vodě, skákala jsem do vody, plavala jsem, baví mě to a moc. Děkujeme, že jsme u toho s vámi. Váš Albixon, bazén a zastřešení, jedna radost.